Okay, I ask my student to introduce yourself. Kdyby si se nejdřív představila. Jmenuji se Dáša Mělna, jsem z České republiky, z Moravy, z Tovačova. My name is Dáša, I'm coming from Czech Republic, from the part Moravia, from the city Tovačov. Okay, Dáša, you had my seminar, when it was done? Kdy jsi se účastnila semináře? Letos na jaře. This year, spring round. How do you like that seminar? Jak se ti líbil ten seminář? Byla jsem nadšená. I was just excited from that. Okay, say me about the benefit that you received on that seminar. Řekni mi, jaké výsledky, nebo co ti to přineslo. Tak jednak výsledky, které jste předpokládal, to znamená... The results that you were expected, or I expected as well. Zlepšil se mi zrak. My improvements of the sight. Nosila jsem brýle na čtení i na dálku. I used to wear glasses for both problems, for the reading and also for long distance. A brýle již nepotřebuji a v obchodě, dejme tomu, na štících si přečtuji docela velmi malá písmenka. I don't wear glasses anymore, and when I do shopping, I can read even small letters, what I wasn't able to do previously. Okay. A ještě těm očím, když jsem měla do lázní, tak jsem musela projít prohlídkou svého obvodní paní lékařky. And when I wanted to visit the spa, I visited my doctor to have the confirmation that I can visit the spa. A mají tu tabulku, tak jsem nepřečetla jenom ten nejspodnější řád. And also this visit showed that my sight improved a lot, because while reading the letters, I couldn't read just the low line, which in comparison to the past also improved a lot. And the doctor was surprised. No, to je pokud se týká zraku, jinak... This is just concerning my sight, however there are another findings. Jsem zjistila, že jsem začala vnímat i jiné věci, které jsem dřív nevnímala. Dejme tomu, když jedu na kole, tak vnímám, co kde voní, jo, co jsem dřív třeba sem projela. Nic mi to neříkalo, najednou cítím prostě, kde jaká kytka voní, strom, jo, co se kde jako děje, takže... Now I have my experience that also other senses are sharpening. For example, when I'm riding the bike, I can scent or smell much sharper the things like blossoming trees and something similar what I didn't have my previous experience neither. Excellent. I'm so glad. Anything else? Výborně, a je rád, a jestli ještě něco dalšího. No a potom jsem jenom chtěla ještě k tomu dodat, že to už člověk neví, odkud se tady tyto věci berou, ale že se docela mění můj život k lepšímu. And I also wanted to add, but of course it's not 100% sure from what source these things are happening, but generally my life is improving, getting better. Okay, I'm happy to hear this. Je rád, že to slyší. Thank you very much for your interview. Děkuji za rozhovor. Thank you very much to you for your translation. A děkuji i mě za překlad. You're okay. Welcome. Já moc děkuji, že jsem se vůbec mohla s vámi seznámit. Je to pro mě tedy zážitek. It's my honor that I could be present during the course and to know you. Thanks again. Děkuji. Have a good one. Thank you. Děkuji.